Jmenuji se Bertolt Oppermann a tohle je moje rodina. Tak vy jste dobrý Němec. Jaká ty seš význačná kulturní osobnost? Odprošení, odvolání, samozřejmě dobu. Čím je kdo lepší, tím to má horší. Který? Gustave, ty volby vyhrají a z nás nadělej paší. Do prdele. Vypadni! Vypadni! Jsi vážně ještě víc.